Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammera z našeho Let's Play za Norsku. Čeká se druhé obléhání Kuron, no obléhání to nebude ani obléhání, to bude rovnou útok, hned jakmile odklikneme kolo, trošku doplníme stavy, aby jsme úplně jakoby neumřeli. Jo? Hlavně naši pesánci. Já pak budu muset, nebo já jsem to vlastně už dělal, co? Já už jsem prohodil armády pro Wulfrika, tak aby měl to nejlepší. Ta jízda tady leda, ten má hodnost 9. Ale to bych musel... Víte, že se ten vůz vyplatí vůči jedný těm pánům koním? Já myslím, že asi úplně ne. Necháme to takhle. Hele, necháme Wulfrika Wulfrikem. Protože se samozřejmě blížíme k momentu, kdy budeme muset udělat tu bitvu úkolovou. To je taky hodně velké... Hodně velká věc, která nás čeká. A tam budeme potřebovat veškeré síly naše. Že prej je to strašně těžký. A já tomu věřím. Úspěch? Kde? Aha, sakra. Oh, trpaslíci! Proti komu? Cože? What the hell? Proti nemrtvákům? My s nima neválčíme. Ale dobře. Ve sněmu je jakás takás armáda. Jo, my to obléháme, že jo, ten sněm. Cože jsem to chtěl dělat? Nechat je chcípnout? Jo, no tady už je to ideální, počkej, tak co jsem tady dělal, sakra? Nevím, automaticky řešíme. Wow! Wow! To bolelo. Ale nemáme na to čas to řešit. Takže to ani řešit nebudeme. Je to nemilé, ale holt se s tím nedá nic dělat. Nebo dále, mně se nechce upřímně teďka ani. Takže, hele, pojď blíž. Tak, pojď sem, doplň stavy. Dobrý, doufám, že trpaslíci nebudou mít nějaký blbý nápad. Vůně připálené večeře? Achievement? To je něco, co jsem udělal minulý díl, ne? Oblehni a shoduj se zemí sněm pulčíků. To byl sněm pulčíků. O, chudínky, malý pulčícký. Tak jo. Tady doplňujeme. Já se zase nechci doplňovat nějak jako extra dlouho. A dát jim zase čas se zpamatovat. Jo, aby oni taky nedoplnili. My máme doplněno jakž takž. Hele, já tohle uložím, protože nechci tady dělat ztráty v jeho armádě, ty už jsou zkušený, tyhle z ty jednotky. Takže automatika. To je pohoda, dobře. Tak. Proč jsme zase v mínusu, sakra? Jsem přišel o nějaký bonus určitě, že jo? Bo, milion věcí. Tak, Kuron jsme obsadili. Ty, třeba tohle. Jo, tohle, nebo něco jiného. Uzemňování, a jo, dáme tohle. Tak. Nic. To je armáda, dobře. Tady dobře. Tady se nic neděje. Ještě jsem chtěl možná... Leda. Počkej, nebylo tady něco náhodou... Lakovlok. Jasně. Tady nic. Nebo nemají oni tam nějaký bonusy ještě extra? Nemají.
Máme tak nějak všechno postaví, no. Tady. Tohle. A to je vše. Jo, no tak dobře, no. Tak jdeme dál. Říše. Ze mnou zase chce mírový smlouvy. Má blbé. Podzemní chodba trpajzici se zase stáhli. Vyrazili, zničili sídlo, zase se stáhli. Vy mi nabízíte už 3000, to je sice hezký od vás, ale... Kyslev mi nabízí 2000. Bych byl docela bohatý. Kdybych už nebyl bohatý. Hohoho, negativní růst. Dobře, takže tady zbývá jedna jediná věc a to doplnit stavy. Já můžu teoreticky, víte co? Já můžu teoreticky jít sem, což samozřejmě zase nepůjde, hele, vsaďte se. Jo, je to nad 50. Jde to, do prkínka, tak proč to teďka jde? Aby jsme byli to, aby jsme aspoň dělali nájezd nějaký. No, ale jemu to nepůjde se dostat na hranice aspoň. Tak, aspoň takhle. Aby doplňovali stavy, to je jedna věc. Tady budeme doplňovat druhé stavy. Pojedeme někam. Tady si nebudeme začínat válku. Sem se mi nechce, tohle daleko, takže tady zůstaneme zatím. Budeme doplňovat stavy taky. Můžeme zatím verbovat něco třeba na 4 kola. Přišli jsme o válečníky, takže bychom mohli naverbovat tebe. A my těch válečníků za stolik nepotřebujeme, že jo? Tebe nenaverbujeme. Zkusíme naverbovat něco jiného. Třeba nějaký ten... My máme ty bláho, my máme ty firmský válečníky. To je dobrý. Co třeba kožený vlky ve zbroji? Nebo troly ještě jedny. Troly nemáme vůbec. No máme válečníky, takže to je jedno. 8 kol tady rozhodně čekat nechci. Jízdu. Mně se líbí ten vůz docela. On je celkem silný. Tak, to je pro tebe. A pro toho druhého joudu tady. Abychom taky mohli něco vymyslet. Trola. Nebo koženýho vlka ve zbroji. Co je lepší? Je lepší troll nebo kožený vlk? Po 5000. 5000 je něco lepší. Zbroj 40. Zbroj 70. Síla zbraně 136. 101, takže slabší. Obrana zblízka 43. Obrana zblízka 34. Velení 70. A 48. 54 rychlost. 65. Útok zblízka 37, útok zblízka 36. A je taková univerzální, taková jakoby vyváženější jednotka. Bonus začlení útok 30, 33. Hele, dáme tohle. Tak, dobrý. Dobrý. Tady takhle. A jdeme dál. Hej, to bude zase taková odklikávačka. Na ty Bretonce útočit asi ani nebudu. Hele, ten pajzik se tady objevil. Na ty Bretonce asi ani útočit nebudeme. Podíváme se možná místo toho rovnou na tu úkolovou bitvu. Hele, já jsem splnil nájezd. No vidíš to, ani jsem nevěděl, že jsem splnil. Rychlost doplňování ztrát. Náklady na udržování to ani nepotřebujeme, takže takhle to dáme. To je super. Jak se to doplňuje? Ale Frogu, ty tady budeš taky nějakou dobu zaseklej, tak že bychom ti něco, že bychom ti nějak, co bychom ti? No nebude teoreticky, no zase ale po té bitvě určitě ten, jak se jmenuje, Wulfric bude doplňovat stavy. Hele, co kdybychom ti dali Manticoru, ta se mi fakt líbila. Jo, počkej, ono to je vlastně blbnu, globální. To je pro všechny. Můžeme se počkat, ti nedáme nic, ty bláho. Ah,
Mě zajímalo, jestli se dá nějak to globální rozšířit. Asi možná jo, ale nevím tady, jestli ve Warhammeru 1 nebo ve Warhammeru 2. Místní se dá samozřejmě, ale jestli se dá i... Kavaléry, vozataje, budeme mít dva vozataje. A je horší, že máme takovou jakoby kombinovanou armádu. Jo, to jsem měl dát. To se okolo zdržíme, mě už nechci teďka. A to je jedno. Ono to totiž platí jenom, jo, že teďka sice ještě verbujeme a teoreticky by to mohlo platit pro ně, ale už to neplatí. Musíme mít prvé tu vlastnost a pak teprve dát verbovat jednotky. Tady je nějaká, jaký sněm agentů pokřiveného měsíce. Si přišli pokecat s Aldebrasem. Ach jo. No nic, jdeme dál. Musíme, není čas. To nevím, jestli to... Stihneme dneska tu bitvu. No rád bych, ale... A on bude doplněný už. Wulfric. Předpokládám, by měl být aspoň, doufám. Bestie by mohly zautočit na... Bestie by mohly zautočit na Kislev konečně taky. Okay. Ty máš berserkry. Jsem mu je asi vyměnil, nevyměnil jsem mu je. Co máš? Šampiony. Těch máš nejvíc. Vozataje máš nějaký. A vlk, ne, psi. Šampiony. Máme šampiony. Tak, Wulfriku, jsi doplněný. Ještě jedno kolo. Tady a tady. Dobře. Musíme doplno, fakt doplno. Co tady, tihle dva? Jo, hele, vidíte to. Že jsem taky mohl. A ono to je ve výsledku jedno. Těch pár stováků nás jako úplně nevytrhne, jo, ale proč ne? Dvě kola. Dobře. Pojeme dál. Jak jsme na tom teda s těma s cílema? Jasně, to budeme teďka dělat a to se blíží. No tak kolik mám? Bretony má 8 sídel. Ty musí zasahovat tady hodně na jich. Tady podél pobřeží. Říše má ještě kolik? 3 sídla, dobrý, to nevypadá špatně. Bestie, hele, co Kislev, jak je na tom Kislev? 13, vy jste docela vyrovnaní na tom silama. My máme dobrý vztahy s elfama, jo. Ty kráso. Pokřivený měsíc utočí na říši, to se jim příliš, tak koukám, nedaří. Bestie, můžete dorazit Kysle? Dík. Dál. Tak. Teoreticky jsem mohl vyslat agenty, že tady by to šlo. Na rozdíl od Warhammeru 2. Vyslat agenty z těch armád, aby dělali paseku svoji. A tak se trošku jakoby levlovali, ale... Ale. Dobře. Jdeme na bitvu. Poslední vyzývatel. Jop, to bude zajímavé. Azrik, hlídač bludiště. Co tam má? Jaký vůbec neznám, jaký válečníky, vyvolení, válečníci cházou vyvolení, ale partii zatracení, to vůbec neznám.
Válečníci chaosu, jasně, dračí ogři to vidím poprvé, trolové chaosu, splozenci, psi, pekelný kanon. Pekelný kanon, to obstará nějaká jízda, to musí zničit okamžitě, to je docela brutus, nebo může být brutus, tyhle ty oblíhací záležitosti. A zbytek fakt bude zajímavý, no. Tak jo, využijem teleport. Tam mi to ukazoval teda trošku příznivější ten poměr, ale budíš, no. To je taky hezký. To je taky hezký. Tak jdem na to. Počkej, jaký bude, jo, tady kolem středu. No, bychom se mohli postavit tady na kopec někam, aby si pro nás přišli. Uvidíme. Je to teda hezký démon. Je teda fešák. A jdem na to. Ani nemůžeme zkusit štěstí s magickýma rezervama, což je škoda, ale 18 je docela dobrý, hele, 18 je docela dobrý. To si zase jako nestěžuju. Dobře, tady to vypadá fakt zajímavě. Tohle, co se mi líbí. Škoda, že to tak useklí tady. Budeme muset jít nějak bokem asi. Já nevím, jestli my útočíme, nebo on. Nepřátelský šampion je očarován ochranou svého pána, neútočí na něj, dokud jeho ochrana nevyprší. OK. Jaký dobrý. Takže, pánové, hele, jdeme na to nějak, jo. Jezdectvo. Sem, přičemž vy sem. Naše stálá pěchota. Sem. Mamute sem. Wulfriku sem. Ano. Zničte falešné následovníky falešných bohů. A co dál? Co teď a co potom? On má troly taky, to znamená, že budeme potřebovat někam kopíníky dát. Yep. To bude taky docela asi složitější s těma kopíníkama. Elitní lovci z oštěpy. Vás zařadím k jízdě v podstatě. Naši berserkři budou taková pěchota. Taký trousléři, no, v podstatě. Uvidíme, jestli budeme útočit. Já doufám, že jako úplně ne. Ne. Tebe chci přesně mezi ně, děkuju. Tak, úžasný. Těch kouzel začínáme mít docela dost a já se v nich upřímně nevyznám, takže to budeme pauzovat a budeme číst a uvidíme, co tam je. Nejsou tady žádné lesy. Tady jsou. Ale tady je les, proč můžeme být zádu? Se chci schovat se svýma jednotkama. Ale tady je lesík. Okay. Aha, nemají přesunutý. Tyhle mají přesunutý. Ale teoreticky by tohle nemusel vidět, že? Tady takhle. Nenápadně, hlavně nenápadně. Tak a hor. Tady by taky nemusel třeba vidět něco, ne? No. Jo, to máme takhle. Dáme to takhle, takhle a takhle. Tak, zahájíme bitvu a uvidíme. Orlí loutka má přísit svého pána, útočit na něj je, ale prozatím marné, OK. A kde vidíme, jak dlouho to bude trvat? Posuňme se takto. Jo, ale my si můžeme posouvat, jak chceme, ale my útočíme. To je sranda. Je tohle portál? Že to je portál?
Je to naprosto jasný, že to je portál. Tak, jdeme dopředu, hoši, ale pomaličku, zase žádnej spěch. Vy se přesunete sem, opět žádnej spěch. A vy se přesunete sem a taky si nemyslím, že musíte nějak spěchat. Posuneme to rychleji, nemáme času nazbyt. Armáda se přesouvá. Armáda se přesouvá, dělá manévry. Oni nemají žádný střelce, kromě toho kanónu. Au. Tak jo, hele, a zrychlíme to. A au. A jdeme dopředu. Jdeme už dopředu. Tak. A teďka, pánové, už to budeme frkat normálně. Takže takhle. Co máme tady? Purpurové slunce. Způsobuje narušit formaci jednotky. To se mi líbí. To můžeme poslat třeba semhle. A ty máš hřící hlavu. Tady je takový zhlub, tak to pošleme semhle. Výborně. Tak, vy všichni, pánové, vy jste střelci, tak udržujte distanční režimy. Vy se pojďte postavit semhle. Mamute. Výhoda proti pěchotě, těžce zraňující. Výhoda proti pěchotě. Mamute, co kdyby si zautočil takhle? Kopíníci takhle. Jízda jedna sem. A vy sem. Dobře. Vy se můžete natočit. Tak. Pustíme to na chvilku, odpálíme nějaký kouzla. Tak, to by bylo jedna věc. Tady ten střed trošku podsucháme. Oni tady mají, už máme jenom 8. Kolik to stojí? 6, 4, co je tohle 100? Posílení jednotky, dobře, tak si necháme asi, posílíme nějakou jednotku. Za 4 to bylo, že jo? Ne, jo, za 4? Posílení? Jo, za 4. Takže nějaký kouzlo za 4 od tebe, kamaráde, potřebuju tohle. Aspekt děsu. Zbuzuje hrůzu. No jako úplně nevím, jestli zbudím hrůzu ve válečnících chaosu, takže tohle necháme asi... Počkej. No tohle přece dáme. A uvidíme, kolik to zvedne. Tak. Připravte se na boj, pánové, protože se to blíží. Jo. Oni se prostě... Jo, to je výborný. Ono se to prostě nedá, ta jednotka kolem tohodle pasbektu tady, kolem těch stromů a šutrů. Ono se to dá takhle. Pojďte sem. A pojďte sem. Pojďte zautočit na ně. Pojďte zautočit na ně a na ně. Tak. Ty, kamaráde, bys zatím ještě asi nemusel nic dělat. Velení. Možná ty troly asi. Ty válečníky chaosu myslím, že úplně neovlivníme, ale troly bychom mohli ovlivnit. To bychom mohli, skutku. Dropku změní cíl na tyhle ty joudy. Dobře. Vy máte rozkazy, to pustíme. Vás jsem nezadal rozkazy, evidentně, to jsem zapomněl. Tak. Vpřed, na něho útočit ještě nemůžu, což je blbé. Vy zautočte na ně. Vydržte pozice,
Vy se přesuňte místo nich, vy se přesunete semhle. To je skvělé. Jo, získáváme, super. To tady channeluje. Channeluje to tady. Počkej, co to dělá? Zranění způsobené zbraní střelbou. Tak to dáme semhle, to bude ideální. Tak. On má nějaký mága, že na mě takhle jako... Hele, ne střelbou, ale na blízkost. A okamžitě, pánové, už včera bylo pozdě, jo. Vy sem. Výborně. Střelci, nevím, jestli vás mám nazývat střelci, ale... Něco takového jako asi jste. Pejsánci to objížděj, což není hezký od nich. Ty kamaráde, tady. Co je tohle? Velení. Máme to tobě. Pojď. Ty taky dej. Jop. OK, posily, dobrý. Přesuňte se. Zautočte na ně. Sformujte se. Dropku proti halapartníkům, ty vole, ne. Jo, ten má sakra posil. Jo, to bude zajímavý. Shit, zpět pesánci. Budeme možná muset asi lehce upravit naši armádu. Protože tohle není úplně asi možná ideální složení na tenhle typ boje. Tak, dobře. Sem. Ulfriku, že by ses taky třeba zapojil? Co ty na to? Se stáhněte. Jo, to je hezký. Vy zautočte na tohle. Tak. Máme nějaký to posílení, sakra. Velení, máme velení. Velení je nám docelkem asi na pr. Dáme to na tohle. Kde máme toho joudu ještě druhýho? Tady, co je tohle? Odolnost vůči zranění. A to je na sebe. To nepotřebujeme. Tady jsme způsobili tohle, tady způsobujeme tohle, obrana z boji zblízka, ale ty potřebujou. Můžu to udělat takhle? Nemůžu to udělat takhle, co? Já musím vybrat na bojiště, já nemůžu vybrat. Škoda. Trolové, zkuste jim pomoct. Vy zblízka tam zajďte, vy zblízka zajďte semhle a tohle to bude docela masakr totiž. To nevím, jestli tady přežijeme. Takže pesánci pryč. Ulfriku. Hele, my ho můžeme zabíjet. Drobku, musíš to zvládnout. Trolové. Ale jejich vůdce bude zabit brzy. Pejsci, je mi líto, ale musíte do boje taky. Wow, trolové a hrdina tady. Šajt, to není dobrý. Trolové, pojďte sem. Hrdinové, musíte začít bojovat trošku aktivněji. Jo, naši jezdci se rozhodli, že budou prostě víte kde. Takže jedeme sem. Hle. Kde mám ty druhý jezdce? Jo, jedni už, jo, to jsou ti, kteří zajeli, dobře. Ty kráso, mamut to schytal, jako brutálně, ale. Na ty kašlete, tu jízdu nikdy nedohoníte.
A tohle je blbý, nemáme žádnou tu, nemáme žádnou... nemáme žádný magický rezervy. Bojujte! Za Norsku! Přesuňte se. Drobku! Ustup, máš ještě v sobě jeden charge, tak... Ještě určitě budeš moci jednou zautočit, tak si to šetři zatím. Wulfriku! Ne, oni se posunou o ten kousek dopředu, že jo? Schválně prostě. Zapte je! Zapte je! Zapte je! Pojďte, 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 tady máme toho... Wow, ty tady schytáváš... Budou zbuzovat hrůzu třeba. Kde je Wulfric? Tady je Wulfric. Pojď. Tohle, na ně. Posil sebe, zautoč na ně. Ty na ně. Dělej, magický rezervy. Trolové, zautočit. Mamute! Jsi to přežil. Zautoč na tohle mamuta. A heleme se, někdo ztrácí morálku. Ale přišli jsme v regiment. Vy zpět, vy zautočte. A oh, pejsek jeden, jediný pejsek. Utíkej. Utíkej. Ale my jsme vyhráli. Hele, my jsme vyhráli. No nekecej. Jako, na normál je to... Tohle je normál obtížnost. Je to zajímavý. Pirhovo vítězství. Na normál je to zajímavý. Na tu těžší obtížnost to určitě bude... To nebude na poprvý. Respektive, na ten normál si myslím, že jako... Úplně vyloženě nezáleží na tom složení té armády, jaký máte. Jo? My jsme měli takový... Měli jsme tady oštěpaře, to si myslím, že bychom tady mít nemuseli. Místo těchto z těch vlků bychom našli taky něco lepšího. Mamuta jsme mohli mít taky lepšího. Jo, že na tu těžkou obtížnost pak už hodně závisí na té armádě. Na tom složení jako takovým. Takže... Jako takticky to nebylo úplně blbý. Byť to složení krapánek jiný, tak si myslím, že to byla větší pohodička. Jo, ještě, takže tenhle regiment tady neměl být, tenhle regiment tady neměl být. Tenhle regiment by tady nemusel být, tohle mohlo být lepší, tyhle mohly být upgradeovaný na ty ledový troly. Ta jízda je taková... Ale jo, docela se hodila, je to rychlá jednotka, je to přesun rychlej, zautočí, udělá paseku, dobrý v pohodě. Tohle je v pořádku. Berserkři... Jako udělali paseku slušnou, sice chcípli skoro, ale udělali slušnou paseku, to každopádně, to bez pochyby. Vůz evidentně absolutně nepoužitelný, takže to tady taky být nemělo. Těžší jednotky, no. Těžší jednotky, Manticoru bych určitě užil, si myslím, obra klidně. Otázka, jestli víc pěchoty, kolik jsme měli? 5 regimentů pěchoty, určitě. No. A ještě jednoho válečníka asi. Nebo šampiona, místo tohodle. A místo tohodle úplně něco jiného. Pak by i na tu těžkou obtížnost, záleží teda, jak to vypadá ta bitva na tu těžkou obtížnost, kdy, jestli tam máte víc jednotek, jestli jsou třeba zkušenější, nebo jak to tam je takový jako změněný, v čem se to liší. Teďka měli přesilu, 400. Přišli jsme teda ty kopíníky, což se dalo čekat. A skoro ty vlky. A mamuta teda. O, devítkový mamut, to by mě mrzelo teda hodně. A devítkový vlci taky jako. Dobrý.
Ale to byla hezká bitva. A pokladnice nepotřebujeme. 15 tisíc, super. Vyvolání navždy vyvoleného. Rány, které zasazuješ zemi, jejím národům a kmenům, poptali pozornost nejen tvých ohavných bohů, ale také toho, kdo je jejich prvním služebníkem. Navždy vyvolený se uráčil si tě přivolat. Náčelník tvého kalibru se mu hodí a tak tě požádal, abys bojoval po jeho boku v nadcházející válce. Tvé armády budou pochodovat s jeho legiemi při pustošení jižních království. Odměna bude opravdu veliká. A přesto bude veškeré ničení přiřčeno jemu. Nejrychlejší cesta k démonovi jistě vede po vlastní krvavé stezce. I kdyby to mělo znamenat Archaonův hněv. Živý? Chaos je právě živý. Svrni tříokého krále. Chaosu dostaneš následující. Chaos je právě živý. Nakaza chaosu plus 2 zkušenosti jednotek, plus 3 pro všechny navrhované jednotky, náklady na udržování minus 75 pro všechny jednotky, to je dobrý. Velení plus 3, rychlost doplňování ztrát plus 10, veřejný pořádek, nákaz chaosu. To je dilema, protože já chci rychlost doplňování. Vzhledem tomu, že to bude teďka trošku rychlejc. A peníze asi tolik úplně nehrajou roli. Tady, peníze nehrajou roli, nákaza chaosu upřímně jaký nehraje roli. Zkušenosti pro všechny nově naverbované jednotky, všechno vojska. Hele, já chci to doplňování. Přichází ze severu. The tendrils of chaos spread south, tainting the lands. Ulala. And with it, the warriors of chaos march. We must ready ourselves, for war is coming. But who has brought the warring tribes together? What manner of champion holds that power? Počkej, takže ještě budeme s nimi jako bojovat znova, nebo co? Neříkejte, že zase s nima budeme bojovat. Ha, OK. Takže válečníci chaosu jako takový přišli. Přišli by i kdybych zvolil tu druhou možnost. Počkej, vyhlásí válku mě. Uvidíme, zkusíme to. Pokřivený měsíc nepotřebujeme, takže... Oh, do prkínka! What the f... I foresee destruction. Okay. Oh, jo, tady jsou ještě dvě pro jistotu, jako kdyby náhodou to bylo málo. Jo, počkej, my jsme spojen. Jo, takhle. Ty vláho, ještě, že jsem nešel. Ještě, že jsem nešel do války jako spojenec pokřivenýho měsíce. Jsem o tom uvažoval. No do prkínka. No ty... to bychom neporazili ani kdybychom se potentovali. Musíme doplňovat, kamaráde. Musíme doplňovat a musíme verbovat. Manticoru jsem říkal, že chci. A ještě něco. Jo, ale o ty vlky jsme přišli. On sice přežil. To taky nepochopím. On přežil, ale přišli jsme o něho. OK. OK. What the fuck? Am.
Tak nic, hele, dnešní epizoda je více než dostatečně dlouhá a já si myslím, že teď už to bude asi šupem, teda doufám, že když jsme spojenci chaosu. Dokud existuje frakce válečníci chaosu, budeš dostávat následující efekty. Já myslím, že neexistuje síla na tomhle světě, která by porazila tohle. Myslím si, že neexistuje. To je rozhodně ne tady. Možná trpají zlici. Ale dobře, to bude zajímavý. Ale to bude zajímavý. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer, zašel Let's Play za Norsku a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.